Ale já doufám, že neřekne nějak, jestli řekne nějakou blbost. A ona ví, kde seš teďka? Jakoby měla by, ale počkej. Já řeknu, že jsem, počkej. Je to? Slyšíte to? Jo. Ona bude řvát, ona bude řvát. Na to se těšíme. Ano! Hej, mámo! No! Prosím tě, zavolej Pešlákovi, já jsem se zamčel na záchodech na tom Starfestu a nemůžu ven a nemůžu... To seš fakt debil! Tak musí zavolej samý, idiote! On mě to nechce vzít. Jsi blbej, fakt? Já jsem řekl, ať mi nebere telefon, že jdu kadit. No, zavolej mu! Říkám, to je debil. Mámo, okamžitě mu zavolej, jsem zamčený na záchodech, mám pot... No tak se odepčí! Nemůžu, upadla mi klika z druhé strany. Já mu volám, čau! Dík.